Průvody krojovaných na svatojokubských hodech v Moravské Nové Vsi vystřídal průvod při konání vinobraní. Krojovaná chasa, jatelinka i jatelinečka, mužský i ženský sbor a spoustu dalších vyrazili do ulic městysu Moravské Nové Vsi za doprovodu dechové hudby Cyrilka. Je to průvod krojovaných a vinařů, kdy vlastně v čele jede vůz s koňmi a účastníci se tohoto průvodu i vystupující soubory a sbory. To znamená naše dětské soubory Jatelinka a Jatelinečka, potom pozvané mužské sbory, tentokrát z Křepic a z Kostic, místní ženský sbor, místní mužský sbor, krojovaná chasa a potom ti, co hrají různé role tady v představení otvírání hory, což jsou hotaři, starosta, policajt. Průvod měl i několik zastávek, takže kde se zastavoval? Tak, zastavuje se u restaurace Bolero, kde vlastně místní vinaři nabízí víno. Už jsou prázdné moje bečky, už jsou prázdné moje bečky, pili se mnou frajárečky, pili se mnou frajárečky. Rada městysa a veškerý lid vinařský na tem, že toto je ta pravá chvíla, aby se hora otevřela a nastalo vinobraní. A potom u domu s pečovatelskou službou, ať trošku rozveselíme i naše starší spoluobčany. Pojďme chlapci, kamarádi, zaspívajme spolu. Vinobraní probíhá ve sklepních kuličkách Výmol a Zátiší. Organizuje tuto akci městys tady s dalšími spolky a vlastně probíhá na dvou stanovištích ve Výmole a v Zátiší. Momentálně jsme u hlavního pódia. Můžete popsat, co se dneska na hlavním pódiu děje? Program začala naše místní cymbalová muzika Jatelinka, která zahrála tak půl hodinku a poté sem již přišel průvod, kde vlastně začal program otvírání hory, který vlastně představuje naše krojovaná chasa, místní mužáci a další krojovaní, kteří tvoří různé role, což je třeba starosta, policajt, hotaři a tak dále. Mužáci i krásně zaspívali, kdo jim k tomu hrál? Hrál jim k tomu cymbálová muzika Lusk. To je vlastně, jsou vlastně odchovanci cymbálové muziky Jatelinka, jsou starší, zkušenější. Velmi propracovaná byla scénka otevírání hory doplněná zpěvem místního mužského sboru. Scénář k otevírání hory připravil pan Jaroslav Nešpor. Nech dávají dobrý pozor, aby nezašlápli nějaké děcko, lebo Himmel Herko to vám povídám, ho zaplatil. Tak na pódium se dělo taková vzpomínka prostě skutečného zavírání hory před hodně rokama. To byli skuteční hotaři, to byli vysloužili vojáci, hlídali toto, že bubeník a tak dál. No potom se to ještě dělalo jako taková slavnost roky, no a mezi tím byla taková, myslím, možná 20 roků mezera, že se nic nedělo. No a ona se přistěhovala
nějaká prostě Slovenka Regina. No a chlapi jsme jí vykládali, co se tady dělo, a ona říká, založme to, obnovme tu tradici. No a tak do, potom já teda něco jsem si vzpomněl, něco jsem dal dohromady, dal jsem dohromady ten scénář. Tenkrát jsme to dělali čistě amatérsky, nás bylo 6, takže nám potom tady pršalo, jo, ale akce se podařila a od té doby prostě to tady furt pokračujeme. Hotaři museli vlastně i přísahat, takže k čemu oni přísahali? Oni přísahali, to byla celá modlitba, jako, jo, to tady nezaznělo, ale to byla modlitba, kde přísahali asi patronu vinařů, svatému Urbánkovi, že budou dobře hlídat. Tož přísaháme! A pije vínečko! Na jaký další program se mohli návštěvníci těšit? Tak můžou se těšit nejen na folklor, ale i na country, rock a pop. Konkrétně tady v Zátiší, potom otvírání hory vystoupila naše Jetelinka a Jetelinečka, poté místní mužský sbor, pozvané mužské sbory, které jsou z Křepic a z Kostic, místní ženský sbor, potom se představí cymbalová muzika Luz jako sama, že zahraje. Máme pozvané hosty z Dubňan, což je folklorní soubor Dubrava, a po které již vystoupí rocková kapela Jama. Co se děje ve Výmole? Ve Výmole, tak tam se střídají cymbálové muziky, ale je tam takové osvěžení mezi cymbálkami, kde vlastně bude hrát country a je to kapela Countryo. Jsou tady i otevřené i vinné sklípky, když se jedná o vinařskou akci, tak by logicky měly být otevřené i vinné sklípky, takže jsou otevřené? Ano, jsou otevřené, vinaři mají otevřené, dívala jsem se skoro všechny sklepy, takže jsou hodně navštěvovány již teď. Mohou se návštěvníci těšit i na další občerstvení? Ano, je tady rozmanité občerstvení, různé gastronomické speciality, každý si přijde určitě na své. A co děti? Mají tady taky svůj program? Děti tady mají skákací hrát, můžou si nechat něco namalovat na obličej nebo si můžou něco vytvořit. Tomu všemu opravdu krásné počasí a spousty návštěvníků, co víc si přát, snad organizátory, kteří budou mít stále chuť podobné akce připravovat. Paní starostko, na co jste se letos nejvíce těšila? Nejvíce jsem se těšila snad asi na ty lidi, kteří přijdou, protože nám přálo počasí, jak nádherně, takže přespolní lidi přišli, hosté. Viděla jsem tady dobrovolných hasičů, dobrovolníků, kteří tady pomáhali po tornádu, Moravčanů, kteří už tady nebydlí, takže to jsou moc pěkné návštěvy. Pořádání takovéhle velké akce musí být strašně náročné, takže jak to pro městys je náročné? Je to organizačně náročné, ale paní Fridková, která to s přehledem zvládá už několik let, myslím si, že je to její zásluha, co vždycky vznikne, a hlavně potom spolupráce Slováckého krůžku, mužáci, naše heriny a Jatelinka a samozřejmě hosté, kteří tady vystupují.